Je neděle 19.6.2022. Krásný slunečný a velmi teplý den. Tento den se slavil nejen Den otců, ale také ve Velkých Bílovicích měli dětské hodečky. Dětičky v krojích opečovávání rodiči, tanec, zpěv mužáků, zábava, to je jižní Morava. Co bude programem dnešních dětských hodečků ve Velkých Bílovicích? Tak dnešní akci jsme započali krojovaným průvodem, který vyšel od kostela sem na hodové solo. Následně bude solo stárků dětských, vystoupí místní mateřská školka, pozvání přijal i Žižkoviánek z Moravského Žižkova. Následně máme připravené solo ke dní otců pro tatínky, bude zavátka s doprovodem mužáckého sboru, bude solo hostí, bude solo pro děti a pak už bude volná zábava. Kolik dětí navštěvuje dětskou chasu? Tak letošním roce to bylo okolo 20 dětí, protože jsme museli přečkat covidovou pauzu, tak trošku obnovujeme zase, ale je to v průměru kolem 20 dětí plus ti, co se zapojí bez zkoušek vlastně. Vnímáte spíše pokles zájmu dětí anebo nárůst? Je to spíše pokles, ale je to spíše z důvodu kroju, ne jako zájmu, ale ta covidová pauza způsobila to, že se to neobnovovalo, tak děti neměly kroje a nebyly ty součásti k tomu, takže doufáme, že do dalších let se to zase rozroste a ta tradice se zase obnoví v plném proudu. Co vlastně obnáší pro rodiče, když chtějí přihlásit děti do dětské chasy? Obnáší to pro ně akorát sehnat ten kroj nebo postarat se půjčit, připravit je. Jinak co se týká jako učení tanců a tak to se podílíme jako my organizátoři, že děláme zkoušky a snažíme se co nejvíc předat jako my, co jsme působili ve velké chase nebo stále působí v chase. Pro rodiče, kteří by chtěli, aby jejich děti navštěvovali dětskou chasu, kde se dá pořídit takový kroj? Tak převážně v Bílovicích se to dědí z generace na generaci a dále se došívá. Případně jsou lidi, kteří rádi zapůjčí. Jsou tady lidé šikovní, kteří rádi kroje uší, ale máme do budoucna i vizi, že pořídíme v rámci města nějaké krojové součástky, aby jsme to podpořili, tak uděláme takovou menší půjčovnu. Ještě se zastavíme u těch tatínků. Většinou se všude slaví Den matek a reportáží bylo spousta, tak alespoň prostřednictvím Velkých Bílovic přejeme i otcům dodatečně všechno nejlepší. Tatínkové na hodečkách dostali symbolickou stužku s logem Supermana a jako dárek tanec se svými dětmi. Naprosto dokonalý nápad. Nedílnou součástí každých hodů jsou sklepníci. Jaká je jejich role při pořádání dětských hodečků? Když nám řekli, že jsou sklepníky, čekala jsem děti. Proč sklepníky nedělají děti? No, protože ono to vypadá, že nosíme alkohol, ale není to alkohol, je tam nějaký fruko nebo vinea a tak to, ale musíme se tak tvářit, takže kvůli tomu. Všimla jsem si, že na parketě sypete lněné semínko, to je nějaká tradice? To je z důvodu toho, aby se lépe tančilo, aby se to jakoby klouzalo a ty boty, aby jsme se tak nenadřeli při tom tanci. Co je vaším úkolem při dětských hodečkách? No, aby neměli suché krčky děcka. Děti z dětské chasy se přímo účastnili a pomáhali při přípravách celých hodů. Jeli pro Máju, byli přítomní stavění, to znamená, učí se také, že hody není jen tancovačka a zábava, ale jsou to také povinnosti a zodpovědnost. Dětské hody už jsou tady taková tradiční záležitost. Já jsem moc ráda, že po dvouleté odmlce se mohly dneska zase hody uskutečnit. Konají se historicky a je to takový nástroj k tomu, aby ty děti získali tu lásku k tomu kroji, jak těm tradicím. O to víc mě těší, že zase přišly malé děti z mateřské školky v kroji, ale děti i ze základní školy. Jsem moc ráda, že tady máme aktivní rodiče stárku, kteří pomohli s organizací a moc bych chtěla poděkovat Aničce Zapletalové, která dělá nácviky a samozřejmě klukům, kteří ochotně se ujali role sklepníků. Obecně musím říct, že se snaží tak všichni, aby tato akce měla hladký průběh a pomáhají nám s organizací, což je výborné.